40letý muž bude vypadat jako 30letý, když si oblékne tento vynikající pilotní taktický opasek ve tvaru písmene T. Jeho nastavitelná přeska umožňuje volné a pohodlné nošení bez tlaku na pas a unese až 140 kg. Přeska z slitiny má pevný pocit a nerezavý. Můžete jej nosit nejen s oblekovými kalhotami, ale také s džíny a neformálními kalhotami. Při nošení se přeska neštípne ani nesklouzne, dobrá prodyšnost zajišťuje pohodlí a styl. Ať už jdete do práce, z práce nebo na schůzku, vždy můžete ukázat svou mužskou přitažlivost. Pokud objednáte do 1 hodiny, nabízíme 20% slevu a značková prodejna zboží ihned odešle, neváhejte.